Ahoj, Ruda vás zdraví z Norska. Jsme, ani nevím kde, jsme v Oslu. Vyjeli jsme na sever a má pro vás Ruda i pár novinek. První z novinek je to, že Ruda upgradeoval na 1.57, je to sice ještě beta verze, takže ještě to možná pár chyb má, nemá to podporu všech módů, některé jsem musel povypínat, poněvadž mi to blblo, že nešli třeba zvolit nějaké ty nové náklady, nebo nešla koupit žádný tahač, to bylo díky právě módu, který byl nekompatibilní s verzí 1.57, takže ponechal jsem myslím jenom dva módy, které tuhle verzi nějak neomezují. No a tím pádem vlastně mám tu novou Scanii, tu 770 s novou převodovkou. No ale i tohle ještě mám vlastně přístup, nebo už mám reworknutou tu mapu Skandinávie. Jsou zde vidět už nějaké ty přípravy na ten nový Nordic Horizon, na to DLCčko, které by mohlo při troše štěstí vyjít koncem listopadu, ale spíš počítám, že se ho dočkáme až v prosinci. Ale to je jedno, to je jenom věštění z křišťálové koule. No ale tím pádem, že jsem si to updateoval na tu beta verzi, tak nemůže Ruda pracovat ve své vlastní firmě na české Majomap, poněvadž mapa není zatím přizpůsobená k té 1.57 verzi a je otázka času, nebo otázka teda, jak dlouho vlastně tak bude mimo. Jo, mohl bych se tu verzi download zhodit nazpátek na tu 1.56, ale to by znamenalo zase stahování, myslím, že 2 GB nebo 3 to chce, když se to stane nazpátek, a potom zase stahovat 1.57, což je zase nějak přes 4 GB, to se mi fakt nechce. Nejsou sice omezený jako limitem dát přenesených, ale je to plus. Takže to nechám na té 1.57 už a s tím, že si počkám, až bude i Majomap k dispozici na tady tuhle verzi. No a my teďka, abych teda už pořád nekecal, tak si vybereme nějakou tu zakázku. Asi bych zůstal tady v té Skandinávii. Takže se podíváme, co tu máme. Takže dáme Osla. A co tu máme? Göteborg. 320 km. Göteborg. Do Dánska se mi nechce. Stavanger, Oslo. Kristiansand, Oslo. No to bychom mohli. Diskový No jo, jenže to je
Je, že bych potřeboval opačný směr. Podíváme se, možná to bude něco i opačně. Vaxio. Hele, osla Kunda. To bychom mohli. To bychom mohli. Kolik ta Kunda má? 752 km, nebo je to delší, poněvadž to 752 nejkratší trasou a já mám vlastně nabalné ty okresky, takže uvidíme, kolik to bude. Kolem 1000 to má i s trajektem. Dáme, to je co? Peně věžis, to je Lotyšsko. Dáme tu Kundu, to se mi líbí. Takže GPS-ku. Můžeme jet. Jo, pojedu rovně, výborně. Jak už jsem říkal, mám tu nejnovější Scanii. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tři kilometry, to je v klidu. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vpravo. Tam asi to bude v přístavu. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo a potom odbočte vpravo. Samé odbočování vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Jo. Tady Odbočte to bude. vpravo. Konečně jsme na místě. Tak. A Kunda. Tak, vezmeme zakázku. A kde máme návěs? Který to je? Jo, tak ten bude asi až. Se porozhlídnem. Jo, to je tady tenhle.
Vyjde to? Jo. Je na čase vyrazit. Jsme připojeni. A můžeme teda vyrazit. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tyjo, to je samé odbočování. Z toho bude Rudovi točit hlava. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. A odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Tak u blbečku. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Tak a teď už snad pojedeme nějakou dobu aspoň rovně. No a co je teda ještě teda novýho, tak Ruda si pořídil řadící páku. Takže se s něho teď seznamuje. Předtím jezdil na automat. Ale teď bude řadit. Ale použijte první výjezd. Teď sjeďte. Ale aby to zase neměl zas tak moc složité, tak teďka jezdí, nebo si nastavil sekvenční řazení, takže jenom pohybem, takže řadí jenom pohybem řadičky nahoru dolů. Nahoru vlastně zrazuje vyšší rychlost a dolů podřazuje. Takže až si osvojí tady tuhle činnost, tak zkusí přejít na klasické řazení. Což jsem taky zkoušel, ale byl jsem z toho jelen, vůbec mi to nešlo, tak jsem napřed tady, teda, že zkusím to sekvenční, ale Rudo, ne po cyklostezce, ne po cyklostezce. A mohl jsem to zkusit, třeba to byla skrytá cesta. Zkusíme to. Teď sjeďte. No, dobré. Takže už jsou na pevném povrchu.
další Na kruháč. objezdu použijte třetí výjezd. Teď sjeďte. Tak, a je to. Tak se na schvál podívám, kolik to máme do té kundy. No 1400, no ale to je vlastně i s tím, s tím trajektem. Ale říkal jsem, že s trajektem to v té nabídce mělo něco málo přes 1000 kilometrů. Takže si zase myslím, že to, jelikož mám ty nastavené ty okresky, tak nějakých 300 kiláků navíc mě to hodí. Tak uvidíme. Jinak včera jsem zkusil svůj první konvoj, jako ne u sebe, ale syneček streamoval, tak jsem se připojil a odnesl jsem si s tama nějaké užitečné poznatky, co se týče konvojů. Akorát normálně pořádá konvoje na Trackers NP, ale jelikož se to jelo na té 1.57 verzi, a takže to Trackers ještě nemá předělané, takže se jelo na Ofico serveru Eurotracku, takže to bylo takové kostrbatější, ale nakonec jsme to zvládli. Jeďte rovně. Ale co jsem chtěl říct, je to, že při konvoji je dobré vypnout simulaci únavy. A taky vypnout reálnou spotřebu paliva, ať vás to při tom konvoji nezdržuje po něm tankování a tak, protože budete muset jít na benzínku a ostatní vám ujedou. To samé, když přijde spánek, tak nemůžete 12 hodin spat. Ten simulaci spánku jsem si vypl v průběhu hry, jak to na mě začalo pípat, že jsou unavený, že potřebuju spánek. Ale že mi dochází benzín, jsem zjistil, až to na mě začalo řvat, že nemám benzín. Mám tady v tom levém spodním rohu na čelním skle sice ten ukazatel, ale to na tom Ofico serveru nefungovalo, takže jsem si toho ani nevšiml, že ten benzín, no, nafta, že mi dochází. Takže jsem se musel zastavit, dotankovat a samozřejmě mě všetci ujeli. Ale nakonec jsem tam stejně dojel dřív než ostatní, poněvadž si vždycky plánuje trasu, že tam dávají nějaké zajížďky přes zajímavé místa. Já jsem jel potom podle své vlastní navigace, takže jsem nakonec do toho osla
dojel ještě před něm, ale to nevadí. Aspoň jsem nabral nějaké zkušenosti, jak to na těch konvojích chodí a už se těším, až bude 1.57 ofiko vydaná a tady ty programky budou na to aktualizované, že si to konečně užiju na 100%. Když nevím, proč jsem ty konvoje neskusil už dřív. No jo, a ještě to jsem zapomněl. Když jsem mluvil o té řadičce, tak jsem si pořídil i volant na traky. Předtím jsem jezdil na G29 a teď mám klasický kamionácký volant od hory. Sranda byla, že jsem si říkal, vlastně jak jsem to napojil, tak že si mám nainstalovat ovladače a ofiko software pro ten volant. Říkám, na co software, že tam nic nastavovat nebudu, si nainstaluje jenom ovladače, to bude v pohodě. No, tak jsem nainstaloval ovladače a zapnu to, jo, nastavím vlastně, nastavovat jsem, jenom jsem si vlastně naklikl, že jako příslušenství bude tady ten volant a ta řadička a tím to ve hře jako vše haslo a vydal jsem se na první testovací jízdu a volant má rozmezí 1800 stupňů a to jsem nekontroloval, nakolik to bylo defaultně nastavené a tak jsem vyjel teda a napřed, kam nebudu se jako s tím řazením zlobit, tak jsem jel na ten manuál, ale s volantem jsem točil jak káča a nechtěl to zatáčet. Jako sjeďte vpravo. Zatáčelo to, ale strašně pomálu. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Tak jsem ve hře upravoval různé citlivosti volantu a různé blbosti se repetičky a výsledek byl, dalo by se říct, neválný. Furt jsem točil a nechtěl to zatáčet a když už to zatočilo, tak jsem vyjel vlastně na obrubník nebo do trávy, poněvadž jsem to nestihl dorovnat, no a tak zkusím si zavolat, stáhnout ten ofiko software a i k tomu novu, tak jsem si ho stáhl, no a samozřejmě tam jsem si už upravil ty stupně toho otáčení, dal jsem to myslím na 900, jak to bylo jak jsem to měl u té G20, sorry, u té G29 a ejhle, ono to tady je photopoint, takže si tady vyfotíme. A tak ejhle, ono to pomohlo, takže jsem
Takže jsem to dal na těch 900 a už s tím můžu normálně jezdit. Ale abych řekl pravdu, to mě hrklo kam. Tyjo, já jsem uvalil prachy za volant a ono to bude takhle točit, aby mě to tak kazit jako zážitek ze hry. Jsem byl skoro zoufalý a nakonec nebyla chyba ve volantu, ale byla chyba mezi křeslem a tím volantem. Držte se vpravo. Tak, tady máme jenom 50. Ne, že bych byl zastáncem dodržování předpisů tady v Eurotracku, ale přece jenom to tady bude klikatější cesta, takže nemá cenu to rozjíždět na vyšší rychlosti, protože by stejně za chvíli zase hned brzdil. Držte se vlevo a potom si jděte vlevo. Sjeďte vlevo. No jo, to řazení mě baví. To řazení mě baví, ne že ne. A snad se naučím. Ale naopak. Snad se naučím řadit i na klasickou šajtrpákou. Když já jsem na takové věci poleno. Jeďte rovně. Držte se vlevo. Ale naštěstí
Naštěstí jsem se vrátil na všechny 4. Držte se vpravo a potom sejďte vpravo. Sjeďte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jo, tak můžeme. Připravte se odbočit vpravo. V Ereblo jsme. Odbočte vpravo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Tyjo, to je tady další slalom jako. Odbočte vlevo. Musím si hlídat spotřebu. 377 litrů. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. To je v klidu. Ale spánek. Spánek. Držte se vpravo a potom sejďte vpravo. Zas budem sjíždět. No ne, nebudem, to je na benzínku. Sjeďte vpravo. To jsou ty slavné Nevadí, najdu novou trasu. okresky. Držte se vpravo a potom sejďte vpravo. Sjeďte vpravo.
se vpravo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Držte se vpravo. Tak tady je benzinka. Budete mají odpočívadlo. Přijíždíme do dalšího kraje. Ne, sem ne, tak to bude až... To bude až dál, já už jsem myslel, že tady. Držte se vpravo a potom sejďte vpravo. Tak to asi aj načepujem. Jeďte rovně. Jo, tak tu aj načepujem, ať to máme z krku. Za euro 50 tu máme litr. Kolik máme? 10 hodin. A venku je ještě světlo. No, asi polární noc. Tak. Tak tady to zaparkujeme na spánek. Ale sice u té rušné cesty to nebude moc klidné. Jako... No, to mě nevezne. Jestli slyšíte teď nějaké kvílení, tak to se psovi právě něco zdá, tak poštěkává ze spaní. No, to už jsou asi moc.
Jsem myslel, že mám zařazenou rychlost. Jo, už jsem to srovnal, tak to půjde. Ale ne. Kašlu na to. Tak, přejám si odpočinku. 7:30, druhý den. Ruda odpočatý, kamion napapaný. Tak, nastartujem a dobré, jedem. On vidí, že vyjíždím a on to do mě musí napálit. Teď vlastně mě napadlo, že jsem mohl ukázat toho mého krasavce, jako Scanii, když jsem stál. Nevím, jestli jsem říkal, ta Scania má 1000litrovou nádrž, takže celkem v klidu dojezd. Štokholmský kraj, nebo nevím, co ve Švédsku mají, jestli mají kraje, nebo nějaké kantony, nebo co.
potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Už to rození mě někdy dělá problém. Hlavně při těch rozjezdech, když je to v nějaké blbé zatáčce, tak se soustředím na to zatáčení a zapomenu řadit. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. To máme daleko. 970 kilometrů. Tady máme 60. Mrkneme, jak jsme daleko od pobřeží. Jo, už budeme na trajektu. Už jenom kousek a... Jeďte rovně. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Tak, a teď přímo na loď. Polaris Line. Dobrá, pojedeme jinudy. Tak. A kam pojedem? Do Gdaňsku nechcem. My chcem do Ventspilsu. 8,5 hodiny se poplavíme. Hledám novou trasu. Výborně. Tak můžeme jet. Pěkně pomaloučku, ať se tu nestratíme, jak to já umím. Ztratit se hned v přístavu.
Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tak a už to máme 678 km. Potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Další kruháč. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Riga. Tak tady máme 80 povolenou. Jeďte rovně. Ale vláček pojede. Mašinka osobní. Ale můžu si pomoct, ty vlaky mě připomínají naše vlaky.
nevpálí mi to tam, že ne? Má štěstí. Třeba i těm vajíčkům nelze věřit vůbec. Nevíte, co od nich můžete očekávat. Jeďte rovně. Šestset 12 kilometrů. Co zkusím? Tady zastavím. Hodím tu výstražné. A zkusíme. Tak, ještě zorné pole. Dám to sedadlo. Ale osobně nevím, jaký je rozdíl mezi zorným polem a pozicí sedadla. Tak a zrcátka. Levé. A zkusíme to dát víc tak. A levé vypouklé. Tak. Pravé nepoužívám, takže to je jedno. Ne. A ručku mám zataženou. Se mi asi nelíbí. Jeďte rovně. Sice by tam nemusím mít to UI zrcátko, ale na mě jsou moc daleko od čelního skla. Držte se vpravo.
Dám to nazpátek, jak jsem to měl. To se nedá. Ne, tak tohle chci. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Ještě nepoznám, kdy mám řadit podle zvuku. I když jako tuším, ale... Takže se orientuju. Jeďte rovně. Nebo řadím teda dle otáčkoměru. Držte se vlevo. Držte se vlevo. Zase to je kruháč. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Oh jo, proč tady mají všude ty kruháče? V celé Skandinávii a i tady, jak vidím, na Balkánu, na Baltu, DLCčku. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte.
se vlevo. Držte se vlevo. Máme hodin. 9 večer. Čas letí jako bláznivý. Nechytím ho já ani ty. A už vůbec ne Kája. On zatáčí. To je osel. Donutil mě zpomalit jako. Tak uvidíme, jestli i tady bude ten polární den. No, ta polární noc teda. Tady v pustině. Ne, nic, omlouvám se, to je jenom odpočívadlo. Už jsem se zatížil, jako, že to bude další další kruháč. Odbočte vpravo. Ne. Odbočte vpravo. V tom volantu se mi líbí to, že veškerou obsluhu mám na něm, na tlačítkách, takže se nemusím natahovat po klávesnici, nemusím nic předvolovat. Samozřejmě můžu si tlačítka přehodit, jak se mi zachce, ale vyhovuje mi to tak, jak to je přednastavené. Akorát ještě tápu, už nevím, kde co je. Respektive ty základní úkony to vím, ale některé, co dělám méně často, tak to zkouším metodou pokus omyl. Startování mám na řadičce, tam i přepínám, nebo vypínám tady vlastně tu navigačku a i tady ty UI zrcátka. Jeďte rovně. Tempomat nastavuju na volantu a výhoda je, že si tam můžu cvakat rychlosti. Buď ubírám, nebo přidávám.
Jsou na hranicích. Jeďte rovně. A tady je 90. Tam v Lotyšsku, nebo kde jsem to byl, byla 80, ale tady už je 90. Tady budu odbočovat. Připravte se odbočit vpravo. A tady ne, až dál. Jsem si říkal, že ta cesta vypadá moc úzce a moc polně. Odbočte vpravo. Kiláků. Vydržím to ještě se spánkem. Jo. Takže už vím čím, no ne, vím, to jsem věděl, čím přiblížit kameru, ale zapomněl jsem to. Toto jsem zrovna nechtěl. Jeďte rovně. Jo, tímto kurzorem přehazuju. 5 hodin, 5,5 hodiny na odpočinek a 4:20 mám dojezd. Takže to bych teoreticky mohl zvládnout. Bez zastávky na spánek. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tartu. Kolik je hodin? 11. Tady bude 50.
50. No a příště bychom si mohli dát nějaký ten special transport, poněvadž jsou tam dva nové náklady. Je tam ten list větrné elektrárny a potom to rypadlo, nebo co to je, dolů, ale to nevím, jestli to tam je, protože, ale to mě to ještě nikdy nenabídlo, nebo nabídlo, já už teď bych kecal, jo, ale vím, že list tam je, ale ten jsem i už jel, ale za kamerou. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Teď sjeďte. Čekat, se podívám. Ne, pojedu. Pojedu rovně, proč se teď... Jo, nic, dobré, jsem se lekal, že... Aha. Něco jsem něco zkoušel. Teď sjeďte. Přepočítávám trasu. Proč? Jo, protože jsem tam jel rovně místo doprava. Jeďte rovně. Tady je nějaká skrytá cesta? Ne, není. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Odbočte vlevo. Stihnu to? Jo, zatáčí stejně. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Že už nám svítá. 140 km před Kundou. Držte se vpravo. On zatáčí osel.
Apple rádio. Normálně bych ho poslouchal, ale... Ježiš, přeřadit bych si mohl. Ale jelikož to budu dávat na YouTube, tak to musím mít bez hudby. Poněvadž mě to upozorňovalo na autorské práva. Držte se vlevo. Tak už tu budem. Jinak tady to město Kunda je známé i u nás v České republice, poněvadž tamnější aerolínie vyhlásili soutěž, nebo ne soutěž, ale anketu o to, jak pojmenovat flotilu svých letadel podle měst. To mělo být pojmenované a samozřejmě tahle anketa se dostala i díky médiím i sem k nám do Čech a nebyli by to Češi, aby jim neodhlasovali právě název Kunda. Zpočátku asi tamnější nechápali, jak to, že má Kunda tolik hlasů, a než správci zjistili, odkud ty hlasy přichází. To jsem mohl udělat fotku. Já se snad vrátím. Snad tak tady otočím nějak. Počkat, ale asi se budu muset to... Přepočítávám. Ale sorry, no. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Hledám novou trasu. Tady to otočíme na fleku. Ale... Spletl jsem si pedál. Odbočte vpravo. Tak. Dáme fotorežim. Tak to bude.
Ne. Toto bude pěkná fotička. Tak jedem, než usneme. Kilometrů. Objevil si město Kunda. Doufám, že mi YouTube ten úvodní obrázek nezablokuje kvůli tomu. A já za to nemůžu, jak se to město tak jmenuje. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tak to byla bezva jízda. Byla, no. Sice jsem chtěl jinde, ale... Má to cenu kvůli 15 expům. Dávat. Je tady nalevo hned. Ještě bych si mohl zapnout i druhé zrcátko. To už je moc, ale dobré. Výborně, takže 12-16 km, 36 hodin jsem jel. 37 600 euro vyděláno, jsme v cíli, zakázka splněná. Díky, že jste byli se mnou a Ruda si jde zřímnout. Ahoj.